Ve funkci místopředsedy hnutí STAN skončil Stanislav Polčák. Na post rezignoval kvůli odměně za pomoc při získávání odškodnění za výbuchy muničních skladů ve Vrběticích. Jenže teď se ukazuje, že není jediným politikem ze Starostů a nezávislých, který si měl přijít na slušné finanční odměny. Polčák a jeho tým měl dostat téměř 8 milionů korun. Peněz se on sám po nátlaku vzdal, teď už ale nemá ani křeslo ve vedení hnutí. Po pečlivém zvážení všech okolností jsem se rozhodl rezignovat na funkci místopředsedy hnutí STAN. On tak dost nestandardně rezignoval po půlnoci, to je takové neobvyklé. Je to až po nějakém tlaku. Při té smršti kauz, které se na Starosty a nezávislé valily, vlastně by už ta kauza pana Polčáka mohla být likvidační. V hnutí STAN tak zřejmě začnou padat další hlavy. V kauze finančního odškodnění figuruje i další představitel hnutí, a to starosta Vlachovic Zdeněk Hověžák. Snažili jsme se s ním spojit, ale bez úspěchu. Pan starosta do 1 200 000 si řekl o odměnu za Vrbětice a Vlachovice. Jenže podle radních starosta za 8 let tvrdé práce nedostal žádnou odměnu a tak mu částku prý navrhli sami. Zastupitelstvo tuto částku zahrnulo do rozpočtu a vlastně schválil rozpočet. Rada obce bude vlastně dále ještě řešit, jakým způsobem budeme vlastně pracovat s odměnou, protože ze zákona o obcích můžeme vyplatit maximálně 2 platy. By jakákoliv odměna starostovi musela být schválena zvláštním usnesením a nikoli v této výši. To by byl protiprávní akt. Pokud kdokoliv o tomto jenom uvažoval, a někdo si myslel, že něco takového je možné, tak nemá v hnutí STAN co dělat. Hnutí STAN nedávno poškodila také kauza s teď už bývalým poslancem Farským. Ten chtěl poslanecký mandát vykonávat na dálku ze Spojených států. Klára Pospíšilová, Televize Nova.